Jsem Vašek Kolář, je mi 22 let, závodně jezdím bike trial. S ním jsem začal zhruba v 6 letech, když se v Blansku jelo mistrovství světa. Mně se ten sport hodně zalíbil. Tady v Blansku už byl tehdy rozjetý klub a já jsem si tam byl půjčit kolo. Tenhle sport jezdím vlastně zhruba 15 let už a za tu dobu jsem získal 5x titul mistra světa. A v loňském roce v kategorii Elite, což je nejprestižnější kategorie v tomhle sportu, jsem se stal vicemistrem světa, což je vlastně pro mě asi úplně nejlepší výsledek a toho si taky nejvíc vážím. Bike trial, jak už jsem říkal, jezdím 15 let, ale pořádně to neomrzelo, trénuju úplně každý den a naopak ještě víc než kdykoliv jindy, protože potřebuju hodně ještě makat a pořád je co zlepšovat, takže musím jezdit. V letošní sezóně mě čeká opět fakt hodně závodů, ať je to VEMA mistrovství České republiky, mistrovství Evropy nebo mistrovství světa. Mám za sebou zatím 3 závody, 2 mistrovství republiky a z toho jeden evropský pohár. Všechny 3 se mi zatím podařilo vyhrát, takže paráda a doufám, že forma docela je. Ale mistrovství Evropy se letos jede ve Španělsku a mistrovství světa se jede taky ve Španělsku, ale druhý závod tohohle podniku se jede v Blansku, kde vlastně bydlím, což je paráda a doufám, že se přijde podívat hodně lidí a hodně kamarádů a podpořit mě, protože si myslím, že by to mohl být krásný závod a obrovská akce. Letos jsem se připravoval na sezónu tak, že jsem byl trénovat 14 dní ve Španělsku u svého soupeře Raula Gutiérreze, ale zároveň taky kamaráda hodně dobrýho. A tam jsme vlastně v únoru, když tady v Česku byla obrovská zima, tak tam bylo docela teplo a trénovali jsme spolu pak docela poctivě. No a pak jsem byl ještě v Chorvatsku před sezónou, kde jsem byl vlastně týden se spoustou hodně dobrých jezdců ze Slovenska a z Polska a taky od nás z Česka. No a tam jsem se taky ještě rozjezdil, mimo to jsem chodil do posilovny, plavat a tak různě a tak doufám, že jsem připravený. V letošní sezóně bych chtěl určitě zajet co nejlepší výsledky, ať už v mistrovství republiky, mistrovství Evropy, mistrovství světa. Všude se budu snažit prostě, ať pojedu jakýkoliv závod, tak se budu snažit prostě zajet co nejlíp. Ale nejvíc mě potěší to, když budu sám ze sebou spokojený. Takže na mistrovství světa, když jsem byl loni na druhém místě, tak letos bych chtěl strašně moc zajet bednu. A i kdyby se mi nepodařilo to druhé místo, tak když to bude třetí, tak i tak budu strašně šťastný. Dělal jsem pro to hodně přes zimu a dělám pro to hodně i teď, takže když se mě zadaří a budu ze sebou spokojený, jak pojedu, a bude z toho třeba třetí, druhý místo, tak prostě budu spokojený a budu mít radost. Bike trial je hodně malý sport, takže nikdy nebude na takové úrovni, jako je fotbal, basketbal nebo hokej. Bohužel, i kdyby člověk byl mistrem světa v ten úplně nejvyšší kategorii v bike trialu, co jde, tak se nebude mít ani tak, jak průměrný fotbalista tady v Jihomoravském kraji nebo kdekoliv. Což je trošku smutný, ale bohužel to tak prostě je. A taky je to určitě tím, že bike trialový kolo stojí od 50 tisíc třeba do 5 tisíc, ale vlastně třeba k takovému fotbalu stačí, když rodiče koupí kopačák a děcko si jde zahrát na hřiště. Takže určitě i tohle má na to velký vliv. Ale je to škoda, protože bike trial je extrémní, dá se říct, sport a hodně divácky atraktivní, takže mě to určitě trošku mrzí, že vlastně je to tak malej sport a nikdy nebude na takové úrovni jako ostatní kolektivní sporty, které jsou pro mě kolikrát větší nuda.